co mi toto kašírování, tato propaganda a tento jazyk, co mi to připomíná. Jako bych slyšel husákovštinu 70. a 80. let. Ne elán, ne tvořivost, ne skutečné priority, ani opravdové politické lídrovství. Mě opravdu zneklidňuje, jak si zvykáme na tento newspeak, že některým se to už nezdá ani divné. Nazývejme věci pravými jmény, ale my slyšíme jen plno řečí, papírové plány a pětiletky, které se nikdy neuskuteční. A upřímně řečeno, ani ten Harry Potter s kouzelnou hůlkou by si s takovým v uvozovkách plánem nevěděl rady. To jiná literární postava, totiž baron Prášil, ten by s tím žádný problém neměl. Já ale nechci prožívat žádné déjà vu, žádné nové mininormalizace, žádné stagnace, žádnou vševědoucí a přitom prolhanou a neschopnou vládu. Můj vzkaz je tedy takový, my počítáme, my plánujeme, my se chystáme a místo marketingových seznamů my máme skutečný investiční plán. Tažení za slušnou a kompetentní konzervativně liberální politiku proti různým politickým klaunům. Proto budu lidi přesvědčovat, že ani podvod, ani zázrak, ani objížďka, ani zkratka, můžete se spolehnout, že vás nesklameme.